Horší časy přicházejí s nástupem koronavirové krize také do už tak dlouhodobě těžce zkoušeného hospice svatého Štěpána v Litoměřicích. Oproti jiným organizacím má ale hospic snad alespoň tu výhodu, že se složité situace naučil v minulosti zvládat. A tak se v těchto dnech soustředí především na to, aby zajistil co nejlepší a nejbezpečnější péči svým klientům. Jsme byli moc rádi, že hned z toho prvního nařízení vlády, které uzavíralo zdravotnická zařízení, byly hospice vyjmutý. Protože to, že mohou s těmi lidmi v závěru života být jejich blízcí, to je úplně jako základ té naší filozofie hospicové. Bohužel tak, jak postupují ty čísla, jak přicházejí zprávy z jiných evropských zemí a my si uvědomujeme, že prostě musíme chránit ty naše pacienty, ten personál, že oni jsou ti nejoslabenější a že by se mohlo říct, stejně odejdou. Ale my nikdo nechceme, aby odcházeli pod známkama respiračního selhávání. Takže jsme vlastně museli v pondělí, teď po týdnu, přistoupit jako k tomu razantnímu opatření zákazu návštěv. Samozřejmě děláme výjimky ve chvíli, kdy vidíme, že ten závěr života se blíží, tak tu rodinu individuálně na základě lékařského rozhodnutí k těm pacientům pouštíme, aby se mohli rozloučit. Pro personál hospice plynou pracovní dny podobným tempem jako před nástupem pandemie. Přesto je kromě dodržování protivirových opatření služba v hospici během nouzového stavu ještě náročnější. Je vidět smutek na těch lidech, tak se snažíme s nima být co nejvíc. Nám je to taky líto, že nemůžou mít ty návštěvy. Jako ve všech oblastech veřejného života a v zařízení se zdravotní péčí obzvlášť má hospic velký problém s dodávkou ochranných pomůcek a zdravotnického materiálu. O to více se váží pomoci všech lidí a firem, které mu dodávají vyrobené roušky a respirátory. Velkých změn doznala v posledních dnech také domácí hospicová péče. Potřebných propouštěním z nemocnic neustále přibývá a zároveň se hospic snaží minimalizovat přímý styk ošetřovatelů a nemocných. Týmy probíhají na dálku jako konference, videokonference, lékaři víceméně ordinují z domova a snažíme se prostě co nejvíc přizpůsobit té dané situaci, aby nikdo, kdo to potřebuje, nezůstal bez naší pomoci. Jako každým rokem se v březnu chystal hospic na benefiční aukci, která mu pravidelně vynášela velkou finanční injekci do ročního rozpočtu. Kvůli pandemii však živá aukce nemohla proběhnout, a tak hospic díla umělců drží alespoň online na webu onlineaukce.prohospic.cz. Nedražíme teda všechny položky, které jsme měli původně dražit. Tu hlavní část, moderovanou, tu jsme přesunuli až na příští rok. A v online aukci budeme dražit vlastně věci z tiché a online aukce, tak jak byly připraveny. Už nyní jsou na webu, dražíme od soboty 21. až do dubna, do 15. dubna. Takže všechny ty položky můžou lidi najít na webu www.onlineaukce.prohospic.cz. A tady máme nějaké ukázky z toho, co se třeba dá vydražit. Je to třeba krásná ilustrace od Kateřiny Sidonové, což je ilustrátorka, výtvarnice a spisovatelka, dělá vlastně i pohádky pro děti, tak jedna z těch ilustrací Čaroděj a dívka, to je třeba jedna z těch věcí, kterou lze vydražit. Nebo od Litoměřičana Míry Cimra, krásná fotografie, ještě není teda v rámu, ale bude, z Žernoseckých Vinic. Takže to taky třeba je jedno tak z takových zajímavostí. Od Angelo Purgerta krásná prostě fotografie, která získala několik prestižních ocenění. I ta jeho práce Angelo Purgerta je prostě mezinárodně oceňovaná, takže taky doporučuju. A jistě všichni Litoměřičani znají třeba Davida Surého, který už tady vystavoval několikrát v divadle nebo ve Fair Café. A to jsou jeho pověstné baobaby z Madagaskaru, takže určitě je to krásný doplněk do interiéru. Máme mnoho dalších věcí, které teda najdou na tom webu a my bychom byli moc rádi, kdyby se lidé do aukce zapojili, aspoň nějak minimálně, i když chápeme, že to období je těžké, že mají jiné myšlenky, jiné priority, ale když to půjde, tak budeme moc rádi, protože nám to aspoň trošku vlastně vynahradí ten zisk z té klasické moderované aukce, který, jak jsem říkala, bývá okolo těch 200 000.
Pokud tedy můžete, zakupte si v aukci hospice některá z uměleckých děl, bude to potřebovat. Vedení zařízení už teď ví, že oproti původnímu záměru použije výtěžek přímo na běžný provoz. Odhadované ztráty v důsledku koronavirové krize stoupají totiž již nyní minimálně na 1,5 milionu korun.